Zimní slunovrat, symbolická oslava. Co magického je spojeno s obdobím zimního slunovratu? V hlubině nejtemnější noci si můžeme vyzdobit byt tím, co nám do něj vnese světlo, živost. Mezi silné energetické symboly patří nejen svíčky, světýlka, ale i různé rostliny, třeba ta vánoční hvězda. Dá se říct, že všemu tomu odpovídá i ta naše předvánoční výzdoba. Dům se kdysi zdobíval třeba lískovými větvičkami nebo třešňovými, které symbolizovaly nový život a velmi rychle vyrašily na nich lístečky nebo kvítka. Pila se čistá voda pro pročištění těla i ducha. Můžeme rozdávat třeba i symbolické dary přírodě. Oříšky, semena, lístečky. Všechny přírodniny můžeme v té přírodě teď posouvat tak nějak s tvůrčím duchem dál. Hezky na nás bude působit zpěv a tanec. Ten z nás schodí v tento čas minulost a lépe nás naladí na budoucnost. Můžeme se pustit do věštění, můžeme si vytáhnout podporující karty nebo runy a zjistit tak, do jaké oblasti svého života máme vložit nejvíc své energie. Doporučuji nějaké podporující karty, abychom věděli, jak na sebe po dobrém. Udělejme si třeba i užitečné seznamy, využívající pronikavého pohledu do sebe samých. Co jsme se za minulý rok naučili? Co umíme? V čem jsme jiní? A co můžeme nově v budoucnosti skutečně využít v praxi? Udělejme si seznam toho, kde se nám otevřela nová cesta. Seznam toho, čeho chceme v příštím roce dosáhnout. A takový seznam si pak prosím pečlivě uschovejte někam, kam spolehlivě sáhnete a kde ho najdete zase před příštím adventem. Může to být velmi pěkné počtení. Až si tedy ten další rok znovu vytáhnete třeba krabici s vánočními ozdobami, zároveň zhodnotíte, jestli jste opravdu využili nově naučené, co se vám otevřelo a čeho jste dosáhli a kde jste stáli vlastně téměř před rokem na té nové startovní pozici. S takovým seznamem pak můžeme být úspěšní i v tom, že spatříme události svého života z vyšší perspektivy, lépe pochopíme tu minulost, dá se říct, velmi brzy, a lépe se nám tak bude psát scénář pro rok další. Tak ať máte moc krásné seznamy.